Takže čau lidi, já vás vítám u mé první parkour mapy. A ta bude to. Tady. Jumpers Delight. No, jsem to tak. Můj skin, ale moc je, no. Já se ho nedivím, takže jdeme dolů. Dostám. The pistol room much rage. To je všechno. Tak. Ano. Start here. Říkám, to je moje první mapa. A také zároveň první parkour mapa, takže mi to vůbec nepůjde. Jo, prostě pokud máte rádi faily, tak tohle je přesně video pro vás. Tak, samozřejmě tu nebudou chybět lagy, že ano. Dobr. Chtěl bych vám říct, že teďka už dlouho dobu nebylo nové video, ale to se změní, teďka budou videa tak ob 2 dny. Teďka budu dělat hodně videí, protože jsem taky hodně videí dlouho neudělal. Jak už jsem říkal, že ano. To jste si mohli všimnout na mém kanálu a mě to fakt nejde. Doufám, že nebudu muset tady něco rozplákat. Jo. Skoč! Dobře. Pak sorry, to jsem nechtěl dělat. Sice se mi ten blok nerozbil. Nebo ne. Takže já se tady vypočím, čekuří. Pardon. Já fakt nechci tohle dělat, ale prostě to by fakt trvalo moc dlouho. A já nechci zdržovat. Možná si budete říkat, že jsou blbej, ale prostě... Aha. Tak to jsem asi zahazovat neměl, protože jako já parkour mapy fakt nedávám. A tohle asi budu dělat hodně často. Protože vy to vidíte sami, že mi to vůbec nejde. Co je to? X krát X. Jo. Dám všechno do něj. Jo! Juhu! A ten blok nevím, co je vůbec. Co? No co mám to destičku? Aha. No tak kdybych se natrefil, že? Lol. Asi nemám nic, nebo? Asi dám, ale toto. Parkoura. Vůbec nevím, pro jakou to je verzi, ale zřejmě ne pro tu moji. Jo, takže jako to můžu položit. Aha, tak to položím tohle. Mám rád, když vidím tu ruku, jenom se to líbí. Jo, lidi, prostě já jsem lamka, jako fakt jako nic takovýho, jako úplně, jako třeba ment, tak jako, já vyskočím ani tohle. To zvědavě, jak by mi šlo nějaká jako mapa pro ty, no tak, to mě fakt moc vytáčí tohle. Tohle fakt ne, lidi. To si fakt jako takhle nechci. Říkám, tam ani nedoskočí.
Aha. Skoč. No tak teď jsem se málem pokakal. Řekni mi to takhle. Jak jsem se málem skoč! Stůj! Jsem chtěl prčit tohle. To nedoskočím ani. No tak. Come on. Ne! Viděli jste to? Les. Jo! Podvádím, to je comeback. Dobrý, vždycky se na to, že... Jo, takže to je všechno. Budu tady pělit. A já se s vámi loučím, takže čau.